you're given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed. I hear a lot of people talking like they politicians and choose to be. Takže čau, tady XboxGamer.cz a vítám vás u dalšího videa, tentokrát u prvního videa ze hry Outlast, což je tady hororovka, což já tady horory moc, pro mě vlastně první hororovka, kterou hraju vůbec, protože ani horory moc nesleduju, ani nehraju hororovky, takže tak. De facto si nepamatuju na žádný film hororový, který jsem viděl, a co se týče hororových her, tak osobně jsem nehrál žádnou, viděl jsem teda let's play na Until Dawn. Tak. Ale jinak jako hororové hry vůbec, ani hororové filmy, takže uvidíme. Nicméně to je asi tak pro začátek všechno a dáme in game. Dáme normal, protože přece jenom... Jo. OK. Nějaký varování. Což mě úplně nezajímá, jdeme dál. Neznáč mě, musím to udělat rychle, možná nás sledují, nebo monitorují. 2 týdny jsem dělal poradce softwaru, nebo Mirkov Psychiatric System, takže nějaká psychiatrie v Mount Massive. Jsem... porušuju všechny pravidla nebo co, ale vážně srát na ty týpky. Dějí se tu strašné věci, nerozumím tomu, nevěřím polovině věcí, které jsem viděl. Doktoři mluví o snové terapii, která šla moc hluboko, nachází něco, co bylo čekáno, co na ně čekalo v horách. Lidi jsou zranění a Murkov vydělává peníze. Musí to být odhaleno. OK. Takže máme kameru a přijeli jsme sem tady do toho psychiatrické, do té psychiatrické léčebny. Jinak Outlast bude vycházet v pátek. Vždycky, každý pátek, doufám tedy, že mi to tak vyjde. Nebo že mi to bude vycházet, ale podle plánu to tak je. Tak. Ano. Naše cíle budou upravovány, teď totálně netuším, kam mám jít. No tak zatím asi prostě někam dovnitř. Takhle natáčíme. Jo. Jdeme dovnitř. Uvidíme, co za zajímavé věci tady najdeme. A takhle se běhám. Jsem hledal, protože přece jenom chci
Co by co nejrychlejší. Haló. Zamčeno. Tak co mám tady dělat jako? No takhle asi nic. Zkusíme to možná někudy obejít, nebo... Jo. Ne. Tudy určitě ne. Sem? Taky ne. Tudy možná? Tudy takhle, tady je díra. A teď možná tudy dovnitř? Ne. Všechny dveře zamčené. Jo. Můžeme přibližovat a oddalovat kamerou, ale to... Teď asi úplně nepotřebujeme v tuhle chvíli. Vezmeme na tenhle žebřík a uvidíme, jestli se konečně třeba nedostaneme dovnitř. Musím tohle přeskočit. A tady vylézt. A tady je otevřený okno. Takže jsme konečně vevnitř, jenom se nám rozbilo. Jenom se tu rozbilo světlo. Jo. Takže díky kameře se můžeme pořád pohybovat, protože mi zapnou nační mod, nebo prostě tohle, takže... Přijdeme za sebou dveře a jdeme dál. What? OK. Co to sakra bylo? Ano. OK. Když jsou otevřené dveře, tak se jdeme podívat dovnitř. Ale nic tu není, takže ty dveře zavřeme. Tady můžeme otevřít další dveře. OK. Projekt Rider. Jo. Pacient Billy, consultation date, initial date. Jasně, data, 19, kluk, ten, kdo ho sleduje, Carl Houston. Pacient říká, že šťastný lucidní sny prostě, nebo že se dostal do, no to je jedno. Engine activity observed, to je unprecedented scale, jo. Žádná bronchiální akumulace, nebo co? Něco... Nevím, to je jedno, jdeme dál. Jdeme dál a zavřeme za sebou dveře. Opět. Ty dveře se sami zavřely. A teď nejdou otevřít, skvělý. Takže jdeme sem. Uvidíme, co tady najdeme. Vezmeme za sebou dveře a vlezeme tady do ventilační šachty, nebo... jenom jdu na druhou stranu, než kam mám jít, takže se musím otočit.
What? OK, nějaký pacient asi, nebo nevím. Nicméně jdeme dolů. Otevírám dveře. Oh shit. What? Baterky. OK. Další pověšený. Nejspíš pacienti, nebo... Nevím. Aha. Duch. Počkat. Ano. Ne, on je... Jo, to je člověk, to není duch, jenom je tady napíchlej na týhletý teček. A říká, že je zabili a že můžu otevřít hlavní dveře od někud z nějaký control room a že se mám odsud dostat z tohohle strašného místa. Tak, otevřeme tyhle dveře. Jsem určitě ne sem, tedy. What? Oh. Skvělý. What? What? Takže teď nás chodilo nějaký monstrum a probudili jsme se tady a nějaký týpek tady, jako co jsme zač, že mu Bůh poslal apoštola, či co, no. OK. A máme za úkol teď odsaď utéct. OK. Další mrtvola. Kolik lidí tady zemřelo pro boha? Evidentně hodně. Já vůbec nevím, kam jdu. Ale jdu dolů. Protože nevím. Protože proto prostě. Protože totálně netuším, kam mám jít hlavně. No, tak dolů asi ne. Nevadí. Jdeme nahoru, otočíme se a podíváme se, kudy mám jít ven. No. Witness. What the fuck? A tady vůbec nic, OK. Tahle karta potřebuje kartu. K otevření, tak to je super. Tam nemůžem. Ale jsem, jo. Sem sice můžu, ale možná kamera? A tady.
Subject, producer. OK. Drahí pánové, doufám, ne doufám, celý, no, report prostě, ne, žádná okamžitá akce není požadována v části korporace, blablabla, potenciál výdělku projektu Wallrider zůstává vysoký. Čtyři smrti mají dost divná data, aby jsme z toho udělali cokoliv, pokud jsou důkazy správně, co? No to je jedno, nevím co říkám. Uděláno nemožné, protože zůstává nebezpečnou iniciativou, budou stoprocentně další smrti, jak s ostatními rodiče, rodiny a vláda rodiny a vládní zájem v pacientech je tak malý jako jakákoliv šance legálních. Ne. Je tak malý, že dělá jakoukoliv šanci legálních akcí velice nepravděpodobnou. Násilí mezi pacienty se zvyšuje a morfogenní terapie se přibližuje k vytváření pracujících modelů, ale kombinace psychického a chemického psychických a chemických nevzpomenu se teď, jak se to překládá. To je jedno. Byla prokázána efektivní na zajištění pokračující kontroly a výdělku. S respektem Helen Granat. OK. Zavřeme ty dveře třeba. Hej. Zavři ty... Ale... Tak ne. Tudy asi neprojdu. Tak kam mám jít? Dobře, podívám se ještě jednou, jestli tam to ještě něco nenechal. Ne. Takže já si mám jít jiným směrem. Jo, tyhle dveře pořád potřebuju tu kartu, nevím proč to zkouším znova. Tady nic moc důležitýho nebylo, pokud vím. Ne. Tady... Taky nevidím nic, co by se dalo sebrat nebo použít k něčemu, takže nevím. Možná tudy. To byla baterka, ale do kamery, což
Je sice super, ale je mi to docela k ničemu teď. Já potřebuju najít cestu dál, ne baterky do kamery. I přesto, že se samozřejmě hodí. Že by tudy? Ne. Můžu zase běžet někam. No tudy jít nemůžu. Teď jsem totálně ztracený. Možná tudy? Ne, dovnitř nemůžu. A nebo? Nemůžu, ne. Tudy možná. Ne. Další zamčený dveře. Tady to samý. Dolů jsem jednou šel, ale jdem se podívat znova. No. Další zamčený dveře. Tohle jsem teď taky zkoušel, ale tak... Už jsem opravdu ztracený. Možná projdu tudy zase zpátky. Že by sám? Ne. Tak v tom případě nevím. A teď opravdu nevím, jestli jenom jsem slepej, nebo jestli opravdu tady jsou dveře, aha. Takže jsem slepej. Spíš jsem se dostatečně podíval tou kamerou. Přece jenom oni byli docela ve tmě, ale v téhle místnosti už není vůbec nic. Počkej, to jsou dveře do té samé místnosti, ne? Jo. Takže jsem nenašel vůbec nic, jenom to, že tahle dveře má dvě místnosti. Teda, tahle dveře má dvě místnosti, tahle místnost má dvě dveře. Jo, já měl možná kliknout na ty dveře a ono se něco teď stane. Ale kde? Můžu zkusit ty dveře znova, nebo já nevím. Můžu. Ne. Znova tuhle místnost. No, tady asi nic moc nepřibyde. Tak možná stačilo tohle a teď se můžu vrátit. Někam. No, jsem asi ne, jsem asi... Taky ne. Dolů? Ne. Nevím. Tudy? Ne. Ne. Kamera. Tudy? Je to dost možné. Ne. Tudy určitě ne. Tudy určitě ne. Tudy taky ne. Aha. Možná tudy.
Ne. Tudy. OK, tam tudy. Ne. Ano, zavírám dveře. Co vy tady pro boha? Víc s tím, že koukám dozadu, jo, dobrý. Tady je moc tmá na to. Vstaň, prosím tě. Zamčeno. Jo, tady. Baterky. Baterky. Je, týpek má tu kartičku. Což je super. Ano, tohle to teď... Ne, rozhodně nechci zasínat. Ne, pořád nechci zasínat. Chtěl jsem vstát, ne zasnout. Kudy jsem, že jsem sem los? Protože teď potřebuju ven. Počkat, tudy jsem sem nevlast, ne, tam jsem byla sven, ale přišel jsem jinudy, ne. Ty dveře zmizely, nebo já nevím. Jo, tady jsou, jenom nejsou vidět. S telka světlem, chápu. Ty vole. Ale přesně jsem čekal, že vstane. Au. Proto jsem kolem něj nechtěl projít, ale... Jo. Doufám, že už nikdo jiný teď nějakou chvilku nevstane. Zavřem ty dveře radši za náma. A jdeme. Teď jsem zapomněl, kde byly ty dveře, takže zase je budu muset chvilku hledat. Možná. Ne, tudy byly. To je dobrý vědět, ale doufám, že to nebudu moc. No, budu to rozhodně potřebovat, ale... Uvidíme. Otvírám dveře. Proč bych se měl schovávat? Ne, to byl klaus. Já někde nemůžu číst. Dobrý. Otevřít. Co to bylo? Jo, generátor. Jo, mám se schovat sem. Dobře, jdu se schovat. Ne, tady nejsem. Zmiz. What the fuck? No, nicméně počkáme, až tenhle ten vypadne.
pokud jestli vůbec vypadne halo. A konečně. Nicméně tohle video už má půl hodiny, myslím si, že to by pro dnešek stačilo. Takže tak. Doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, tak můžete dát like, odběr, pokud ještě nemáte, a uvidíme se u dalšího videa, a takže čau.